letošní závod se mi podařilo dát dohromady novou čtyřkolku. Přivezl jsem ji teprve před týdnem, tak ji nemám moc jetou, ale uvidíme, jak se bude chovat. Akorát dneska jsem obul úplně nový pneumatiky, špičkový, a to mě asi pomohlo, no, k vítězství. Letos jsem byl na Hladaka přihlášený, zaplaceno, startovní číslo přidělený, a že mě zradila elektronika, to mě hodně mrzí. Dokroužili jsme to a dneska se to podařilo, no.